Nazdar lidi, Jarka Broky. Máme dneska slavný den, svátek, 73. výročí od konce druhé světové války. Den osvobození. Ačkoliv se toho hodně změnilo a tehdy muselo být pořádně vedro, vedro je vlastně i dnes, jo, tak šeříky, ty voněj stále stejně. Krásně. Budeme hovořit o těchto parných dnech, protože to byly vlastně i vaše dotazy, jo? Jak vzvládám tohle ty vedřiny v tramvaji. Hlavně v těch starých typech, protože v těch nových máme klimatizaci, že jo? Ale tady si můžeme akorát tak otevřít okno, dveře, hubu. Takhle jezdím já a navíc ještě jezdím s tímhletím hadříkem, jo? Protože jak mám otevřený okno a jak to fouká a ještě mi tady fouká tenhle ten ventilátor, on to teďko není zapnutý, já vám ho zapnu, hele. Vidíš, jo? To není ventilátor pro nás, to je ventilátor na ochlazování tohoto Apexu, tohoto zařízení palubního počítače. A my to samozřejmě využíváme, tak si to takhle kolikrát nasměrujeme na sebe, aby na to taky trošku na nás foukalo. A to je právě taky nebezpečný, protože jak to fouká, tak mě to fouká za krk a potom druhý den, když se probudím ráno, jo, tak vůbec nemůžu otočit hlavou. To se mi taky kolikrát stalo. Že jsem normálně jako měla otevřený okno, ještě tenhle ten větrák, foukal, no a ráno prostě jsem pak měla hlavu takhle. Tak to jsem potom musela jezdit takhle šejdrem. To nejde. No a jak zvládám tyhle ty vedra? No tak hele, zaprvé. Sebou nic ledového, nic z lednice. Já si teda klasicky vařím tramvajčaj, jo, do termosky, a nebo kafe. I když jako dneska byl svátek, tak já, když jsem střídala na národní třídě, tak jsem přišla do Starbucksu, jo, a koupila jsem si tohleto velký. Čověče, to bylo nějaký Columbia Nunes, já tady mám účet, počkej o to. Columbia Nunes Extra Kafemac. Za stovku! Normálně stovku stálo, jo, ale je výborný. No a to vám ještě řeknu z toho Starbucksu, oni tam vždycky napíšou takhle jméno, jo, a podle toho vás vyvolávají, Jarka, jo. Jarka, no a to se mi stalo, zase odbočím, jo, já vždycky prostě, když točím nějaký vlog, tak odbočím od tématu, od vedra. A to se mi stalo v Chicagu, minulý rok, když jsem byla, tak ve Starbucksu na Michigan a... No to se mi stalo v Chicagu minulý rok, když jsem byla za klukama, destiňákama, tak jsem courala po městě a dala jsem si na Michigan Avenue, právě ve Starbucksu, taky kafe. A ona nemohla pochopit, jako co tam má napsat, protože jej říkala Jarka, že to je jako něco jako Summer Spring Celebrate, jako jaro, sláva, že jo. No tak nakonec jsem jí to tam napsala sama. A ona, když potom jako ta její kolegyně mě vyvolávala, jo, tak to četla a vyvolávala Jerkej! No a já jsem přišla jako Jerkej a vzala jsem si tohleto parvední kafičko. Tak. To jsem zase odbočila prostě něčemu jinému. Takže, vedra. Další věc tady je nejlepší si neustále ochlazovat hlavu a ruce. Takže vždycky, když přijedu na konečnou, tak jdu na naší toaletu, pustím vodu a chrlím na sebe proudy studené vody na končetiny. Nakonec vezmu ještě ručník, ten namočím a plácnu si ho na hlavu a vozím ho takhle celou dobu, jo? Prostě otírám se, chladím hlavu, protože to chce prostě zachlazovat, jo? A dodržovat 5-dnej režim. Takže vodu, ale jak říkám, lepší je ne z lednice. Já vím, že ono vy mladý, třeba to máte strašně rádi ledový, ale až budete starší, tak poznáte sami, že vám to nebude vůbec dělat dobře na žaludek. Takže teplý nápoje, pitnej režim, ochlazovat končetiny, a pak se vám jezdí skvěle. V opačném případě kolabing, hospiting, maléring a u těch slabších lehároš kemping. A to si nemůžeme dovolit, jo? Musíme dbát na bezpečnost i na naší bezpečnost a proto
kdo k tomu přistupuje stejně jako já, takhle zodpovědně, tak potom je všechno v pořádku. Jo? A hlavně uchovat si dobrou náladu, protože ono v těle těch parných vedrech opravdu není sranda jezdit v tom rozpáleném městě. A to dneska jako ještě jde, jo? Ale vemte si to, že je květen, ale co potom jako červen, červenec, srpen? To bude mazec. Ale my to dáme. Protože my, tramvajáci a tramvajačky samozřejmě, že jo? Tak my jsme všichni ostří chlapíci. No tak to bylo asi k tématu, jak zvládám vedřiny. A vy mě pište další dotazy. A já vám je takto natočím v dalším vlogu My Job. Mějte se všichni fajn, užívejte krásného počasí a čau, někdy příště.